Takže ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa. A tady vám ukážu, jak si dělat prezentaci na Hoovers. Budeme potřebovat tohle, a nebo toto. Jo, je to v podstatě stejný, já používám... Já používám jako často tohle. To X. Tak, takhle si to otevřeme. Tohle si napište tak, jak to mám já. Tohle a tohle. Pak dejte OK. Máte takovouhle prezentaci. To není všechno. Jdeme na Google. Vyhledejte si obrázky prostě. Já jsem si vyhledala velká. A prostě dejte pravý tlačítko myši. A dejte prostě kopírovat obrázek. A dáte Ctrl+V. Layer a takhle. Takhle se to vlastně roztáhněte. To jsem taky udělala. Vlastně jakoby přes pravý tlačítko myši a pravý tlačítko myši a takhle. Hele, já si vypnu Viber a dám vám vědět. Jo, takhle. Vlastně takhle zatím vypadá ta prezentace, jo. Pak samozřejmě bude hezčí. Tak, jsem tu zpátky. A jak máte takhle ten obrázek, tak prostě já si udělám nějakou šedou barvu, tuhle. Ale hele, dáte takhle kapátko, prostě podle toho obrázku si prostě tady naměříte nějakou barvu. A tuhle. Mně se líbí tady ta šedá. Dáte kyblík. Takhle se to vlastně to. A aby se to trochu no tak dáte takhle. Jo. Takhle prostě. Aby se to bylo takový zamaskovaný. No to bylo fakt jako celkem přesvědčivě. Tak jo. A bychom měli. Jdeme na šipku okýnka. Takhle. Jo. Já si možná dám trochu menší to okýnko. A dám si pravý tlačítko myši, samozřejmě. A já si dám nějaký tmavší. No, tohle bude šedý. A tady to bych dala asi takovýhle. Jo. A takhle. A já si to dám takhle dvě. No, takový jináčí, než mají ostatní. Dáte zase pravý tlačítko myši a takhle. A jenom tady dáte už OK. Tak, teď jdeme na text. Tady si můžete vybrat barvu a tady efekty prostě, to je bílej odstín, jo. Můžete si dát jakýkoliv, já mám bílej. Text, dáte si tam, vítejte, welcome, nebo něco takového prostě. A takhle si to jenom přesunete. Držíte levý tlačítko myši a jenom takhle posouváte. Pravý tlačítko myši. Pravý tlačítko myši. Prostě tady, jak jsme zvětšovali ten obrázek prostě. Dáte si to třeba sem do očí. A tak, jo. To dám třeba takhle sem. Takhle sem, jo. Tak, když už to takhle máme, dáme zase pravý dobrý. A tak, a jdeme dál. Tak, jdeme zase text a dáme si, jestli tam třeba nějakou světlejší barvu,
Si dám asi takovou nějakou světlejší, ale zase takovouhle. A dám o mě třeba se smajlíkem. A dám takhle u mě. A to už nemusíte vlastně, jenom kliknete a máte u mě. A třeba ostatní. A to dám takhle sem. Tak tohle už bychom měli. A teď, aby vám to fresku nikdo nemohl ukradnout. Aby vám to vlastně jako by nikdo nemohl ukradnout, tak tam dáte prostě Cčko a by tetička. Vy si samozřejmě dáte vaše přihlaš, jako vaše jméno na hovor, samozřejmě jasný, že si tam budete dávat moje, jako že jsem vám to vytvořila já. Ale je to, a trochu si to zmenšíte. Hodně lidí to dělá velký, jen aby bylo, že to je fakt jako od nich. Nebude stačit fakt by takhle miniaturně. Či menší, no. No, takhle, jo. A teď dám se dáme. Musíte dát PNG, abychom to mohli nakodovat. A jestli to uložím třeba ukázka, no. Yes. OK. Tak, teď jdeme na Google. A dáme si Imagine Hosting. Tak, a dáte vybrat soubor. Ukázka. A dáte otevřít. A nahrát. Chvilku počkám, až se to nahraje. A takhle to vlastně jakoby vypadá. Jo? No ještě to nemůžeme psát. Tak dáte kopírovat URL a adresu obrázku. A mám pocit, že to bylo nějak jako počkej. Mám pocit. Vodátor, takhle. Kurátor. Mám pocit? Jo. Kurátor. Začít kódovat, dáte ctrl-v, ctrl-v. A já tam mám 2 okýnka, takhle. No tak si tam dám 2. Jo, vy tam máte třeba 6, no tak tam musíte dát 6. Dáte pokračovat. Takhle to zatím vypadá. Víte, i tohle je fakt jakoby velký, jo. Dáte zvolit a dáte vlastně takhle od toho rohu. A dáte i tohle a takhle, jo. A dáte aktualizovat kreslení. A sem se bude dát psát, jo. Teď to samé uděláte na okýnku číslo 2 a dáte si to vlastně do toho rohu a dáte zvolit, jde zase a dáte do toho rohu. A dejte aktualizovat kreslení, vykreslení, no, nějak takhle. Dáte pokračovat a máte takovou hezkou prezentaci, jo. Jakoby ještě, já myslím, že už jako to můžu psát. Mám pocit, že už bych mohla. Tak ne. Tak neděj. A takhle. A dáte si prostě nějaký písmo. Já většinou dávám tohle. Je to takový nebo tohle. Takový fakt celkem. No, tohle takový. A tučné dám ano, třeba kurizí, ano, podtržení ne. No, podtržení dám.
vyberám velikost 18 a dám nějakou barva stínu, bude asi takováhle. A tohle, nechci asi tohle. No, protože to mám takový do modrá. Do bílá? Jo, já to mám takový do modrá, tak to splývalo. Dáme zpracovat. A teď máte takovýhle velký obrovitánský kód a dáte Ctrl A, ono se vám to označí Ctrl Copy. Jdete prostě na stránku, na váš účet a dáte takhle upravit prezentaci a dáte HTML režim a sem jenom dáte ten váš kód a to písmo si vymažete a máte to. A ten, jakoby, když už jsem tam vložila ten kód, tak se mi to tam takhle vloží a to písmo musím vlastně smazat takhle jakoby po jednom, jinak tam nedá psát, jo? Tak na to si dávejte pozor, jo? Tak já se vám zase ukončím třeba to koně jsem se loučila, mám pocit předtím. No, tak se ukončím u tohoto. Je taky jeden z mých oblíbených. Tak, mějte se hezky, dejte like, odběr a komentář a pokud byste měli ještě nápad, co bych mohla natočit, no tak mi napište. Každopádně asi budu dělat ještě kurzory, jak si udělat kurzor, jak změnit ukazatele téhle bílé myši. A tak doufám, že se vám tohle video líbilo.